Jak jde mašinka? Pusy k sobě, na špuli pusinku. Můžeme tomu udělat mašinku. A pozor, mašinka jde do kopce, tak pomalu, jo? A pozor, přidává, pojede z kopce. A do kopce. Z kopce. A pozor, mašinka zase stojí mašinka. Na co se zahrajeme teďko? Na čerty. Tak uděláme třeba čertíka. Jak se dělá čertík? Pořádně jazyčky, pořádně. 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 Pořádně jazyčky, jak se dělají ty jazyčky, pořádně. Bezva. A poslední? Co si dáme poslední?